Den 491. Tento den přicházím spousta novinek z východu. Zde Ukrajinci po provedení řady úspěšných operací na jejich od Bachmutu přesunuli svoji pozornost do severní části regionu. Hlavní osou postupu se stala slovianská magistrála, kde rusové využili husté stromořadí podél silnice k ukrytí rozsáhlé sítě zákupů. Ukrajinská 30. mechanizovaná brigáda zveřejnila video, které ukazuje, jak přesně se Ukrajincům podařilo prolomit ruskou obranu. Jak je vidět, Rusové vytvořili velmi dlouhý systém zákopů, což znamená, že použití tradičních prostředků, jako jsou minomety a dělostřelectvo, je velmi neefektivní. Proto se Ukrajinci rozhodli nasadit několik posádek útočních dronů. Na rozdíl od dělostřeleckých a minometných posádek, které střílejí své granáty na slepo, vidí operátoři dronů svůj cíl přímo pod sebou a mohou schazovat výbušné granáty přesně na ruské vojáky. Takový přístup výrazně zvyšuje účinnost a umožňuje jim způsobit nepříteli značné ztráty, a to již během prvních 20 minut operace. Po ukončení první fáze Ukrajinci vyjeli se svými tanky a zahájili ničevou palbu na blízké větve zákopové sítě. To umožnilo nejen prolomit ruskou obranu zničením hlavních opevnění, ale také zahnat Rusy od vnějšího okraje, čímž se ukrajinským útočným jednotkám uvolnil prostor pro vstup do prvních zákopů. Brzy byly pozice obsazeny a ukrajinští vojáci byli viděni, jak sedí a kouří před zahájením dalšího útoku. V návaznosti na koordinované akce různých oddílů postoupili Ukrajinci až o jeden kilometr. Ruské síly se snažily kompenzovat ztráty území zahájením protiútoku. Jejich cíl se však nacházel v poněkud jiné oblasti. U a není se čemu divit, protože situace Rusů v této obci byla velmi zoufalá a každým dnem bylo těžší a těžší tuto osadu nadále udržet. Proto se Rusové rozhodli posílit kontrolu nad stromořadím kolem přehrady, aby zvýšili stabilitu svých boků. Ukrajinské dělostřelce pracovalo s vysokou intenzitou a velmi brzy si ukrajinští dronoví operátoři všimli, jak ruští vojáci odcházejí. Mezitím ukrajinské síly pokračovaly v pomalém zintenzivňování svých akcí severně od Bachmutu. Hlavním cílem této skupiny sil je odříznout předmostí, které ruské síly vytvořily západně od Soledaru a vytvořit podmínky pro obklíčení Soledaru a Bachmutu. Vezmeme-li v úvahu topografii oblasti a rychle pochopíme, že nejdůležitějším sídlem v této oblasti je Jakovlivka. Jakovlivka se nachází na kopci nad Soledarem i Bachmutem, takže prolomením ruské obrany zde Ukrajinci otevřou přístup do ruského týlu. Nedávno zveřejněné záběry naznačily, že Ukrajinci již zahájili dělostřeleckou přípravu na tuto osadu. Ruské jednotky si velmi dobře uvědomí hodnotu této vesnice. Proto v tomto směru nešetří prostředky a snaží se zlikvidovat ukrajinskou 10. a 109. útušnou brigádu, které mají tuto oblast na starosti, jakýmikoliv prostředky, Včetně extrémně riskantních leteckých úderů. Jeden takový ruský letoun byl uprostřed mise spozorován ukrajinským vojákem a ten jej okamžitě sestřelil, čímž zachránil desítky vojáků ze svého oddílu od raketového úderu letounu. Ruské letectvo ale zůstává pro ukrajinské vojáky obrovskou hrozbou, takže dodávky systému protivzdušné obrany, včetně těch přenosných, jsou extrémně důležité. Děkuji za sledování a uvidíme se u další reportáže.